Přátelé, tak podívejme se na druhý díl tady toho videa, které bylo natočeno na půdě Organizace spojených národů, Hindustan Times. Tak ruský protiklad proti názor, že ve věci masakru v Buči na půdě OSN, monstrózní provokace Ukrajiny a britských podporovatelů Ukrajiny. Tak navažme tady několika slovy z toho předchozího dílu. And before that, our British colleagues who were presiding over our council. Jo, a ještě předtím, britští kolegové, kteří předsedali tady tomu zasedání, tenkrát před 3 lety, zasedání na půdě Rady bezpečnosti OSN In April 2022, v dubnu 2022, blatant disrespect to their mandate, rejected our request of na základě svého mandátu ho zneužili a odmítli naši žádost the urgent meeting on Buchi provocation. O urgentní schůzku ve věci provokace v Buči. That were tabled as early as April 3. Což bylo položeno na stůl 3. dubna. Thus displaying their clear involvement in this provocation. Tak tím odhalili jasné zapojení svoje, tedy britské, do této provokace. This unprecedented disdain for the council working method. Tato bezprecedentní ignorance té Rady bezpečnosti Is documented through our letter circulated. Je dokumentována skrze náš dopis, který oběhl, As an official document of the council. který tady obíhal jako oficiální dokument Rady bezpečnosti. Colleagues, facts are indeed stubborn things, so let me briefly walk you through major discrepancies of the Buchi. Takže tak kolegové, podívejme se tedy na tyto argumenty. Walk you through major discrepancies of the Buchi narrative. Podívejme se na ty zásadní nesrovnalosti v tom příběhu Buči, tak jak ho prezentovali Ukrajinci. On March 30, 2022, following 20. března roku 2022 another round of talks in Ankara, ve věci rozhovoru v Ankaře, the Russian Ministry of Defense tak v Istanbulu, promiňte, bylo to v Ankaře, announced the withdrawal of forces from several regions, including tak oznámili tedy Rusové, že se stáhli z těch regionů, které obsadili po zahájení vojenské operace. Buchi. Včetně Buči se stáhli. On March 31, the Buchi Town Council released a 31. března 2022 tak radnice v Buči zveřejnila video statement from Mayor Anatoly Fedoruk. Video prohlášení od starosty města, tedy starosty Anatolie Fidaruka, who announced the liberation of Buchi and který oznámil osvobození Buči confirmed that there are no Russian troops in the town. A potvrdil, že nejsou tam žádná vojska v Buči už 31. března. Without mentioning any mass atrocities, dead bodies, killings, A nezmínil se o žádných zvěrstvech, mrtvých tělech nebo nějakém zabíjení v této obci. graves or anything of this sort. Nebo o čemkoliv podobném tomuto. Let us show you the video posted by Mr. Fedoruk. Podívejme se na video zveřejněné panem Fedorukem. As you will see, he appears happy and smiling. It is Jak uvidíte, on je šťastný a usmívá se. hard to imagine that he would act this way Je těžké si představit, že by se takto choval against the backdrop of an alleged massacre in the na pozadí takzvaného masakru v Buči, streets. na ulicích Buči. Drazí přátelé, toto je komunita Buča. 31. března se zapíše do historie našeho města, tedy veškeré území naší komunity. Населеного пункту всієї територіальної громади як день звільнення від російських орд. Je v tento den osvobození od ruských orků, ruských okupantů,
Bylo osvobozeno tedy našimi ozbrojenými silami toto město. No, tak když ho tam tu odešli, tak to skutečně bylo osvobozeno zuřivým bojem a hrdinstvím. Окупантів нашими збройними силами України, наших населених пунктів. Тож сьогодні констатую, що цей... Já mohu konstatovat, že dnešní šťastný den a velké vítězství to je tak pro naše ozbrojené síly v Kyjevské oblasti. День є радісний і велика перемога наших збройних сил на Київщині, і ми обов'язково... A čekání bude brzy ukončeno, tak jak my uděláme všechno, aby toto velké vítězství bylo na území celé Ukrajiny. З вами дочекаємося і будемо все робити для того, щоб велика перемога була по всій Україні. Слава нашим Збройним силам! Sláva našim ozbrojeným silám, sláva Ukrajině, sláva každému Ukrajinci všude v naší zemi. Слава Україні, слава кожному українцю, незалежно від того, в якому куточку України він зараз знаходиться. Vidíte, tak 31. března, ještě před tím masakrem oznámeným, tady veselé starosta Buči vítá osvobození takzvané tohoto města. No a nevypadá to, že by mluvil teda o nějakém masakru tam, že by se tvářil tragicky, nebo se pokoušel zase tady olízovat západu mozek skrze nějaké prohlášení dramatické. So it's March 31st. Takže to bylo 31. března. On April 2nd, 2022. 2. dubna 2022 The National Police of Ukraine shared Národní policie Ukrajiny sdílela footage on its Telegram Messenger channel na svém kanálu na Telegramu, showing Ukrainian special forces entering Buchi. Tak ukázala tam speciální síly ukrajinské, jak vstupují do města Buča. Which you see on the screen. The footage shows no dead bodies in the street. Což je tady další záběr, žádná těla na ulicích. The police personnel interviewed several people in different locations. Policejní síly provedly rozhovory s několika lidmi, tedy na různých místech. Across Buchi. Napříč Yet Bučou. none of them mentioned any massacre or mass killings. A nikdo nezmiňoval žádný masakr nebo masové vítězství. Masové zabíjení. The camera also captures broader areas behind these Kamera také zabírá širší oblast za people with no dead bodies inside. Za těmito vojáky se žádnými těly, které by tam ležely. To sum up, for 4 days after the Russian military left Buchi, Takže po opuštění města Buča ruskou armádou there was not a single sign of any atrocities. tam nebyl sebemenší znak jakéhokoliv zvěrstva nebo jakýchkoliv zvěrstv. Not a single reference to it anywhere. Není tady k tomu žádný odkaz. There were also numerous images of photojournalists Bylo tam také několik záběrů novinářů, swarming around the streets of Buchi during these days, taking pictures on top of one another. Kteří tam v té Buči pořizovali snímky, že jestli šli za tou armádou, s tou armádou. The pictures themselves were rather standard for a conflict zone. Burned To samé obrázky z té konfliktní zóny. military equipment and damaged surroundings, which is explainable since Ukrainian forces had been heavily shelling the town while Tam jsou vidět škody a rozbitá auta, protože Ukrajinci ostřelovali toto město, když tam byla ruská armáda. the Russian army was there. But what is missing on all these early photos of Buchi Ale co chybí na všech fotografiích a záběrech z Buči, immediately after withdrawal of Russian forces are okamžitě po stažení ruských sil, bodies and the signs of mass executions. jsou ta těla a znaky masových exekucí, poprav.
Let me draw your attention in this regard to another Obraťme pozornost na další famous video that was posted by a certain Ukrainian neo-Nazi prezentované určitými ukrajinskými neonacistickými Sergei Korotkych, the leader of skupinami nebo postavami jako Sergej Karotkych. the Ukrainian territorial defense units that entered Buchi after the Jo, a tedy si záběry toho, jak ty ukrajinské jednotky potom vstoupily do Buči withdrawal of Russian forces. po stažení ruských vojáků. It depicts members of his unit discussing whether the To zabírá tedy členy jeho jednotky, toho Sergeje Karotkých, nebo jak ho jmenoval, they should shoot people not wearing blue armbands. kteří začali střílet na lidi, kteří neměli pásky modré na paži. The sign indicating support for the Kiev regime. To byl znak podpory kyjevského režimu. And you understand that these could be only civilians, as the Russian forces had left the town A to museli být pouze civilisté, protože ruské síly předtím už to město opustili. 4 days ago. Před 2 dny. The commander's affirmative response is clearly Velitelová reakce, teda ukrajinského velitele, heard, permitting such actions. Although Korotkych has tak ta potvrzená reakce toho velitele ukrajinských sil clearly heard, permitting such actions. Although Korotkych tak nenaznačuje, že by se setkal s tím jevem hastily deleted his video, copies remain accessible a musel smazat svoje video dostupné online. Jo, protože tam žádné mrtvoly nebyly, když on tam přišel. Tam jsou lidé bez modrých pásek. Čili to video toho velitele ukrajinského bylo rychle smazáno ze sítí, protože tam žádné mrtvoly vidět nebyly. Tam jsou lidé bez modrých pásek. Můžeme je zastřelit. Jistá věc. Он так спешил, что аж заехал на кентап. So, what we have just seen here is a selfie video Takže co jsme právě viděli je vlastní video of a renowned neo-Nazi who hates Russia and its supporters. pravého neonacisty, který nenávidí Rusy a jeho podporovatele nebo jejich podporovatele. Tak to bychom mohli uzavřít jako druhou část.